Tohle vystřihnu, Maky, jo? Zapamatuj si to. Ahoj, já jsem Maky a vítám vás zase u dalšího videjka. Dneska to bude takový kecací videjko, protože jsem se ptala v komunitě, co se týče dotazu a ásku, nebo jakoby problému a dotazu. A dneska budu točit, co se týče problému, co jste mi tam psali. Teďka úplně jako první, na co budu odpovídat, tak se nemusím naštěstí koukat na mobil, co jste tam psali, protože četla jsem snad všechny komentáře, bylo jich tam mega, mega hodně a strašně moc se tam opakovali. Asi bych dneska začala, co se týče toho, že bych vzala jako ty méně problematický a pak se bychom se dostali se k tomu, jakoby k tomu horšímu. Asi nejvíc, co tam bylo, tak co se týče asi vzhledu. Jako, že jste si tam stěžovali, co se týče, že máte, nevím, velký uši, hlavu, nos, křivej nos, rovnátka, nechápu, kdo si vlastně stěžuje na to, že má rovnátka, nebo že se mu posunuli kvůli tomu, že mají rovnátka. Tak přiznám se, já jsem nosila taky rovnátka asi 3 roky. Myslím si, že svým způsobem mi to slušelo, Vašek říká, že prej ne, když viděl fotky, ale dobře, ale říkal mi železná huba, nebo Terminátor, co si tak vzpomínám. A nevím, nepřijde mi to jakoby něco, kvůli čemu by se lidem měli jakoby posmívat, když mají rovnátka. Jako, trochu nechápu tenhle ten, vůbec jakože nechápu, jak se tomu někdo může smát. Prostě člověk nemůže, že má prostě křivý zuby, prostě se s tím narodil, měl malou pusu a nevěšli se mu tam. Já jí měla velkou, ale taky se mi tam nevěšli. Další problém asi, co tam bylo, co se týče toho vzhledu, právě ty uši, nos a tak, nebo akné. Ježišmarja, když máte velkou hlavu nebo uši, dorostete do toho, je jasný, že prostě když jste malý, tak to roste trošku rychlejš než vy samotný, takže do toho dorostete a je to taky prostě zbytečný se kvůli tomu nikomu posmívat, prostě za to nemůže a určitě vždycky do toho doroste. A co se týče toho akné, tak hold, puberta je a vždycky bude a každý s tím prostě tím musí projít. I já jsem tím prošla, bylo to taky hrozný moje období. Ale přežila jsem a teď už to tam není, takže holky nebo kluci, kdo to máte, jste v tomhle věku, tak vůbec se za to nestýte, je to normální to mít a nic se s tím nestane, prostě někdo to má víc a někdo míň. Mám tady hodně problémů, co jste psali, teďka už se přiznávám, už si beru tahák. Co se týče toho, že třeba, že máte rádi jako knížky a hodně čtete, je to hlavně problém holek, co tak čtu. Já jsem nikdy teda nečetla, nebyla jsem fanda čtení, ale myslím si, že se vám to vyplatí, co se týče pak, jakoby, když budete na vyšší škole, jakoby starší, čím budete, a je to skrz to, že vlastně, když budete psát sloh nebo při zkoušení nebo při něčem, tak budete mít určitě lepší vyjadřování a máte větší zásobu slov, což je úplně super, třeba já ji tolik jakoby nemám. A vystačím si naštěstí s tím, co mám, jako pár knížek jsem přečetla, ale byly to vždycky vlastně to, co mě jakoby zaujalo a tak. Ale myslím si, že to není nic špatného, za co byste se měli stydět, prostě máte rádi knížky. Mám tady problémy, co se týče, že jste šprt, že jste chytrý, že vám něco nejde nebo tak. No, tohle to se asi nejvíc řeší vždycky na základce, protože nevím, proč vlastně ty děti jsou takový, ale být šprtem není nic špatného, teda když to někomu nedáváte strašně moc najevo, to není moc dobrý a že někomu jde prostě nějaký předmět líp, to vždycky bude, že někomu bude něco víc, něco míň a tak někdo je prostě na něco jiného zručnej, někomu nejde kreslení, někomu nejde tělocvik a tohle prostě takhle vždycky bude, takže toho bych se vůbec nikdy jako nebála, nebo bych se tím vůbec nezaobírala, prostě ty lidi mají nějaký komplex a musí se vám posmívat za to, takže vůbec si z toho nic nedělejte. Hodně dotazů tady mám, co se týče kamarádů, že nemáte kamarády, že máte třeba jenom 2, že jste středem pozornosti nějaký skupinky a tak. No, kamarády si většinou vždycky najdete, vždycky to jsou ty lidi, kteří mají něco vlastně s vámi společného, což je úplně super. A ty, co mají třeba jenom 2, 1, tak to naprosto stačí, nemusíte jich mít 50, protože vždycky se najdou jenom ten 1 nebo 2, který jsou prostě pro vás top a rozumíte se s nima nejvíc. Myslím si, že je důležitý mít někoho takovýhleho a vždycky ho jakoby najdete. Jestli ne teď, nevím, třeba v 10 letech, tak ho třeba najdete až prostě na té další škole nebo tak, ale 1, 2 úplně bohatě stačí, který vám prostě rozumějí. A co se týče těch skupinek, že na vás útočí, to jsem pár taky četla,
strašně moc komentářů tam bylo, co se týče jakoby šikany nějakých skupinek na jednotlivce a je to hrozný, je to fakt hrozný, jako lituju vás, ale měli byste to řešit, jakoby s, když si to nevyřešíte vlastně sami mezi sebou, tak to řešit už s dospělým, s rodičema a tak, protože asi nic jiného tak jakoby na to není a nesmíte se hlavně bát to říct, protože to je důležitý, abyste to řekli, takže to říkejte a nebojte se toho. Ještě se tady vrátím, teďka koukám tady na komentář, vrátím se, co se týče toho vzhledu, jak jsem říkala, tak tady mám, že se mi smějou, že jsem hubená a někdy zase, že jsem tlustá. Nějak bych to nerozdělovala, jestli jsem hubená nebo tlustá. Já jsem byla taky hubená jako vyžle, mě prostě nešlo přibrat. To někteří lidi mají, že mají dobrý prostě spalování a nejde jim to. A nevím, není to nic, jakoby, čemu bych se smála, jako ono to celkem je nepříjemný, když vlastně chcete přibrat a nejde to. Ale teďka, když musím zaklepat, teď jak jsem starší, tak už jsem konečně přibrala, což jsem strašně ráda. A myslím si, že určitě vy přiberete taky časem, ale nepřijde mi to něco, čemu bych se jakoby smála, protože ty lidi za to nemůžou, že nemůžou zloustnout nebo že nemůžou zhubnout. Takže asi bych to viděla takhle, že to není nic, kvůli čemu bych se měla někomu posmívat. Teďka jsem opět přečetla celý komentáře, protože tady hledám ještě něco, co by se netýkalo toho, co jsme vlastně dneska tady už řekla, co jsem tady všechno řekla. A je to furt dokola, lidi, fakt s tou šikanou něco dělejte, jestli to je psychicky nebo fyzicky, není ani jedno dobrý, takže to určitě řešte s rodičema, s dospělýma, s kýmkoliv a vůbec se za to nestyďte. A hlavně, co jsem teďka tady přečetla, že většina dětí se snaží být, aby jako všichni byli stejní, a když jste odlišní, tak jste špatný, když to tak řeknu. Ano, bohužel tahle ta doba chce, abyste byli jak tak všichni stejní a není to moc dobře, si myslím. Buďte svý, psala jsem to vlastně teďka i na Instagramu, že je lepší být radši svůj a jinej, než být stejnej a černobílej, když to tak řeknu. A všechno řešte, vůbec se ničím, vlastně nad vším, co se vám někdy stalo, tak se nad tím zasmějte, mávněte nad tím ruku a buďte svý, držte se toho. A to je asi moje jediné heslo, prostě buďte svůj, svý a dělejte všechno, co máte rádi vy a ne co mají rádi ostatní. To samé jako ve vztazích, ve všem. Vždycky dělejte to, co chcete vy, ne to, co chtějí ostatní. V daným míře, jo. Nevím, jak tohle videjko bude dlouhý, ale pokud se tady někdo objeví, kdo bude mít zájem si s něčím popovídat, jo, teďka, jak jsem řekla to, tak jsem si vzpomněla. Nikdy si nic nenechávejte pro sebe. Vždycky to ventilujte svýmu nejlepšímu kamarádovi, mámě, někomu, komu se můžete svěřit. Nikdy to nedůste v sobě. To je asi jedna z nejhorších věcí, co můžete udělat, protože pak se to překypí a bouchnete a není to moc hezký, si myslím. Párkrát se mi to stalo taky. Takže vždycky všechno ventilujte s někým, komu věříte a buďte svý. To je asi jediné, co vám fakt poradím. A vždycky mějte někoho, s kým si můžete popovídat o všem, fakt o všem, i o tom, jaký je dneska počasí třeba. To je někdy úžasný, když se na to zeptáte. A třeba když budete mít zájem vlastně o tohle další pokračování a budou tam i jiný problémy nebo tak, tak určitě to zkusím natočit. Uvidíme, jaký bude mít tenhle ten díl úspěch, protože nejsem zrovna takový ten člověk, co by se rád svěřoval. Takže vám ve všem rozumím. A vždycky mít radši jednoho kamaráda, kterýmu se svěříte všechno. A my se snad uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Snad si z toho něco vezmete. Mám mravenčené nohy. Jinak teďka jsem si všimla, když jsem stříhala vlastně video, tak pár komentářů nebo takhle, tak se tam ještě zmiňovalo o mým nosu a vůbec jsem nechápala, k čemu to vlastně patří, ale už jsem to pochopila. Když jsem vlastně psala ten příspěvek na komunitu, tak jsem tam psala například, že máte třeba škaredý nos. Nemyslela jsem to o sobě, ale jo, kdo si všiml, tak mám křivej nos, nevadí mi to
a nebylo to vždy takhle křivé. Akorát udělá mi to ségra, když jsme byli malí, teď od té doby mám křivej nos, ale vůbec mi to nevadí a zvykla jsem si na to, takže už vím, co jste s tím mysleli. Takže doufám, že se vám jinak to videjko líbilo a mějte se krásně a užijte si krásný den.